Ahoj děti, jsme na straně označené s, plný kruh a pustíme se do třetího cvičení. Opět prosím, přečtěte mi zadání. Děkuji, to už vám jde, přečti řádky. Z předchozích cvičení máte připravenou záložku nebo bílou pastelku. Tak se připravte, začneme vlevo na prvním řádku. Nejdříve celé cvičení přečteme společně. Jdeme na to. SA SE SE SA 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 A i hned pokračujeme druhým řádkem. Posuňte záložku, přesuňte bílou pastelku na začátek druhého řádku a čteme společně. Le. S Ma. Se. Sa. La. Me. Výborně. Připravili jsme si třetí cvičení. Přerušte toto cvičení, přerušte video, přečtěte zcela samostatně a vraťte se k videu. Zase procvičíme pomocí interaktivního cvičení. Pozor, pustíme to tentokrát rychleji. Děkuji. Jdeme na slibované interaktivní cvičení a tentokrát rychlostí 3. Sa. Se. Se. Sa. Sa. Se. sa le sa ma se sa la me C. Tak a to by stačilo. Výborně. Já si myslím, že slabiky máte připravené tak, že můžete opravdu ještě jednou někomu přečíst.